Už jsem tady zas. Chápete všichni, jak to funguje, jo? Já ne. Tak já vám vysvětlím. Je to ultra hardcore, ale je to run. Proto se to jmenuje ultra hardcore run. A to, že tam je to beta, znamená, že to je teďka v betě. Protože se to testuje. To znamená, že se občas může stát nějaká chyba, jo? A teďka, ultra hardcore pravidla. Těžíte v normálním světě, máte 8 nebo 4 nebo já nevím kolik minut prostě na to, abyste si natěžili matroš. A pak se zmenšují hranice světa. A ty, to co vy vytěžíte, tak normálně z toho můžete craftit, že jo, to je klasika. A můžete si z toho postavit, co chcete. A zároveň vlastně jdete všichni proti všem. Ale jste v týmu po dvou. Jste po dvou v týmu. S tím, že to je run, to znamená, že vám padají z ironů, z goldů a tady z těchto věcí jiný věci než klasicky. Jako je třeba právě vypálený maso, ti už padá ze zvířat rovnou, aby se nemusel vypalovat. Je to jako zrychlený prostě. Rán je to zrychlený. No a z redstoneu třeba ti padají věci na potion, takže si můžu dát potiony, nemusíš do nedru. Z emeraldu ti padají expy, aby si mohl naenchantovat věci. Diamondy se spawnují i ve vyšším levelu než jenom v 11, takže prostě i třeba v 60. levelu. To je dobrý docela, to je zajímavý. A padají ti z toho rovnou jako diamanty, což je klasika, že jo, ale můžeš z toho vyrobit meč, můžeš to pak poenchantovat díky tomu. Třeba z čeho to teďka je, ti padá krumpáč rovnou. Ne, když si postavíš krumpáč, tak ho máš rovnou oenchantovaný. Aby s ním těžil rychleji. Hezky, to je dobrý. A snižou se pořád víc a víc ty hranice a jste prostě po dvou v týmech. Takže se rozdělíme po dvou do týmu. A tak invite. A teďka týmy. Takže já si vyberu, kliknu pravým a kliknu na tvoji hlavu. A to by se objeví moje hlava v inventa na liště, jo, Pedro. Tak. Já tě taky nevidím, Jirko. No, neví, já tě přidám, Jirko. No zkus. A za začátku do sebe nemůžeme útočit jako do těch nepřátelských týmů. Takže za začátku je to o tom najít si nějakou propast, sehnat nějaké jídlo a dřevo. To bude celý stroj. Oh, je, no. Tak je to rán, hoši, je to rán. Pojďte jdu do nich, jdu do nich. Rovnou opečený spadne, protože to rán. Hej, to padá rovnou opečený, Jirko. No, je to rán. To spadnou ti, storčky ti spadnou z koulu. To je hustý. Tak jo. Pedro, je to rán. Našel storčky. Lol, jak padají rovnou šípy z toho, z Grimu, to je dobrý. Protože je to rán, jo. Tak je tady jiná generace, jo. Pocem. Diamanty se generujou. Až do... Třeba v 60. levelu. Tak je to rán, že jo, gamer? To je to ráno, no. Jirko, jakže se jmenuje tenhle mod? Hardcore rán. Jo, run. To je run. Já se to nemůžu zapamatovat, že to je jako run. Jakže to je? Jak? Tady je lapis. A co to jako znamená to run na tom? Hele, to zjistíš, za chvilku to zjistíš. Jo, okej. Okay. Čemukoliv se budeš divit, tak je to run. Dobře. Jestli máš nějaké jablíčka, tak je nejes. Proč? Protože je to run. Protože to run, mente. Jo, jasně. Já jsem zapomněl, že... Jste run. Jo, to je v pohodě, no to je run. Velkou webku. Celou dobu. Jo, celou dobu, až do teď. Takže to nejlepší jste neviděli, nevadí, hele lidi. Ale žádný, to je v pohodě, run. To je v pohodě, to je run, tady, jo, lidi. Tady byly teď úplně nejdůležitější věci, když jste zjistil, že to je run, ne, jo. Ne, teď ale... se ještě nic nestalo důležitýho, takže dobrý. Takže tože, dobrý. Myslíš to, jak tam byl vidět gamer a... No, ne, dobře. Za jak dlouho se může útočit? Už? Podle mě ještě... To je run. A proč jsi furt za mnou tady ten týpek? Prostě blíčko. Protože je to run, že jo, Pedro? No jasně, tak jasně. Tady je obsidian, no, ten já mám trošku k ničemu, no. Ten ani nemůžu vytěžit bez diamantů. No já ho nevytěžím, ne, bez diamantů, nebo to tady funguje jinak, protože je to run. Vytěžíš ho z diamantrénu, no. A líbí se mi, jak nad tím runem přemýšlíš. Tak, já udělám crafting a postavím si nějaký armor, jo. Abych jim dal doma titul před jméno. Jo, nebo něco takovýho udělat. Kazi svět a bude tam prostě jeho nick. To lidi potom budou chtít, víš? Nebudou právě. Právě budou lidi si na něj ukázat prstem, že ne, budou to chtít, protože nebude mít strašně moc lidí. Ale těm lidem bych vzal nějaký jako možnosti. What the fuck? Do you see that? Víš, že třeba to přednostně pustí normálního hráče, že oni jsou ještě přesně, něco pod normálním. Oni jsou ještě pod normálním hráčem, to je prostě jako game úplně kam bys mohl něco takového si nezahraje prostě. Takhle, nemá ban, nedostane ban, přesně. Ale prostě kazí hru, takže budeš ten poslední, kdo bude moc hrát. To je dobrý. Jo, tak ty si nezahraješ, no, tak nic, no. Ježiši, to je nám líto.
Pedro, klik tě. Klik. Týpek to zabíjí tady. Teď to zabíjí tady. Klik tě, Pedro. Šup, kazí svět. Šup, kazí svět. Je, mente, my máme růžový tým. Je. No ne, ne. Jaký máme, Mirko? Zelenej. Ha, my máme zelenej. Ha, tak to je mente. To bylo silně nefér. Tohle si myslím, že úplně neplatí. Protože jen růžová to může pít. Ale pojď to, dej prosím tě, bacha, ať se neuvrš s pádem a nakopej nějaký kameň nebo železo až potom možná, abych mohl mít krumpáč. Ty jsi lepší než takový to hledací prasátko, ty jo. To je pochvala, co? Tyve, už je tady zas. Tady zas. Už jsem tady zas. Už jsem tady zas. Já, no.